Studenou válku si někdy představujeme jako ohromný ideologický souboj amerického kapitalismu a sovětského komunismu. Představujeme si ji jako nesmiřitelný souboj dvou pevných ideologických bloků, které se za žádnou cenu nedokázaly snést. Jenže pak se střetneme s realitou a zjistíme, že dva největší komunistické státy se místo spojenectví vzájemně nenáviděly. Nenáviděli se tak moc, že se Čína a Sověti ocitli v roce 1969 v krátké válce. Tahle válka byla spíše série přestřelek za občasného využití dělostřelectva. Přesto hovoříme o stovkách mrtvých. Z ideologického hlediska by to mělo být nepředstavitelné. Dva největší komunistické státy spolu bojovaly, zatímco kapitalistické Spojené státy americké se mohly jen v pozadí smát. V roce 1972 dokonce prezident Spojených států Richard Nixon Čínu navštíví, aby vrazil definitivní klín mezi komunistický blok. Mao Tse-tung, pravděpodobně nejkrvavější diktátor v dějinách lidstva, ustanovuje vztahy s nenáviděnými Američany, jenom aby vyvážil moc Sovětů. Nedůvěra mezi Sověty a čínskými komunisty existovala již v 30. letech. Během čínské občanské války mezi komunisty a nacionalisty pod vedením Chiang Kai-shek měl Stalin blíže právě k Chiang Kai-shekovi. Nacionalisté tehdy Čínu ovládali a zdálo se, že komunistické povstání bez problémů vyřeší. Sověti tehdy viděli Chiang Kai-shek jako účinnou protiváhu proti silným Japoncům. S těmi měli Sověti do sporů, poté co ruské impérium prohrálo s Japonci válku mezi lety 1904 až 1905. Sověti pak byli samozřejmě pokračovateli carské zahraniční politiky. Sovětská zahraniční politika potřebovala v Číně hlavně klid a stabilitu. Ne, že by Sověti úplně ignorovali čínské komunisty, ale byli prostě skeptičtí k jejich schopnostem. Po druhé světové válce byla ale situace jiná. Stalin dospěl k názoru, že oslabené Chiang Kai-shekovy síly mohou občanskou válku s komunisty opravdu prohrát. Sověti tak komunistům, teď již v čele s Mao Tse-tungem, začali dodávat vojenskou výzbroj. A Mao občanskou válku nakonec opravdu vyhrál. Sověti podepsali s novým čínským režimem smlouvu o alianci, přátelství a vzájemné asistenci. Mezi oběma státy mělo vzniknout pevné bratrské socialistické pouto. Vznikly tuny propagandistických materiálů a písní o vzájemném přátelství. Tohle přátelství bylo dáno i na osobní rovině, jelikož Mao respektoval Stalina a jeho vůdčí postavení v celém socialistickém bloku. V roce 1953 ovšem Stalin umírá a je nahrazen Nikitou Chruščovem. Na 20. sjezdu komunistické strany v roce 1956 Chruščov přednesl několika hodinový kontroverzní projev. V něm odsoudil svého předchůdce za jeho masivní čistky a kult osobnosti. V Sovětském svazu nastalo období destalinizace. Číňané byli z projevu v šoku. Mao svůj režim vybudoval tak trošku podle Stalina. Veškerá moc byla v jeho rukou. A stejně jako Stalin měl svůj kult osobnosti, který byl dokonce ještě silnější. Když začal Chruščov kritizovat Stalina a jeho kult osobnosti, tak to vzal Mao i jako útok na svůj režim. Mao začal postupně kritizovat Chruščova za to, že se podle něj odvrací od socialismu. Mezi oběma státy dochází k ideologickému sporu a Mao otevřeně přestává Chruščova a sovětské vedení v komunistickém bloku uznávat. A není sám. V Albánii vládne tvrdou rukou diktátor Enver Hoxha. Ten začne Chruščova obviňovat z revizionismu a nesocialistických myšlenek. Sověti se v tomhle období vykašlou na podporu Albánie a raději zbližují vztahy s Jugoslávií, což Hoxhu ještě víc naštve. Ten tak začne odmítat sovětský vliv a obrátí se na Čínu. Mao tehdy vycítí slabost komunistického bloku pod vedením Chruščova a nabídne Hoxhovi svou podporu. Pro Sověty je to jako flusnutí do tváře. Komunistický blok je otevřeně nejednotný a Mao se začíná profilovat do vůdčí postavy socialistického světa. Tohle dělali kvůli vnitrostátním důvodům. Pomocí velkého kroku vpřed se snažil Mao vybudovat industrializovanou čínskou ekonomiku a dohnat tím Sověty. Jeho reformy ale Číně přinesou zkázu zemědělství a hladomor. Zemře několik milionů, či dokonce desítek milionů lidí. Z těchto důvodů začne hledat Mao vnější nepřátele a spojovat své fanatizované věrné proti nim.
Prvním nepřítelem jsou samozřejmě imperialistické Spojené státy americké. Ovšem na druhé místo se překvapivě dostávají právě Sověti. Mao je obvinuje ze zrady socialistických principů a revizionismu. Sověti na oplátku stáhnou všechny své poradce, které do země poslal Stalin. Zrušili také společný jaderný výzkum. Sovětům tak nějak začalo docházet, že není úplně dobrý nápad, aby Číňané jadernou zbraň získali. Stažením poradců ale čínský vývoj nezastaví a v roce 1964 otestují Číňané svoji první jadernou zbraň. Sověti také začali evakuovat své obyvatele z kazašské autonomní prefektury Ili. Jedná se o turkickou oblast provincie Sintiang. Sověti tuhle část Sintiangu kontrolovali od 30. let. Ještě v roce 1950 zde žilo více než 100 000 občanů Sovětského svazu, kteří měli blízké vztahy s místními Ujgury a Kazachy. V reakci na vyostřené vztahy mezi Sovětským svazem a Čínou začal Chruščov tyhle obyvatele evakuovat mimo Čínu. To Maovi pochopitelně vadilo, protože odchod tisíců lidí ekonomicky tvrdě zasáhl tuhle oblast. On sám chtěl zastavit odliv těchto obyvatel, ale Sověti vyvolali povstání, aby mohli všichni odejít do Sovětského svazu. Tohle vztahy Sovětského svazu a Číny zase hlouběji vyostřilo a zároveň to obnovilo hraniční spory, které oba státy měly. A nebylo jich zrovna málo. Ruské impérium se totiž v minulém století zúčastnilo participace Číny. Během opiových válek se Rusko přidalo k západním mocnostem a ukouslo si území ze slabé Číny. Díky Ajgunské smlouvě z roku 1858 získalo Rusko území na sever od řeky Amur. Pekingskou smlouvou z roku 1860 získalo Rusko kontrolu nad územím na východ od řeky Usury. Dnes se tohle území nazývá Přímořský kraj a jeho nejdůležitějším městem je Vladivostok, klíčový přístav ruské flotily. Číňané tohle období nazývají jako století ponížení. Už nikdy by ho nechtěli zpátky a se ztrátou území se také moc nesmířili. Nová hranice mezi Ruskem, následně Sovětským svazem a Čínou, měla určité nejasnosti. Například obě strany se dohodly, že společnou hranicí na severovýchodě jsou řeky Amur a Usury. Ovšem nebylo jasné, který břeh je onou hranicí a jestli nemá být hranice trochu někde jinde. To byl problém, protože v řece se nacházejí stovky ostrůvků. Některé mají téměř kilometr čtvereční. Samozřejmě nejsou to zas tak významná území, ale pro spor obou států to byla dobrá záminka. Abychom si to zhrnuli. Sověti měli s Číňany spor na ideologické bázi, kdy se Číňané považovali za ty pravé komunisty a Sověti považovali za zrádce ideologie. A navíc Mao se osobně cítil ohrožený Chruščovovou kritikou kultu osobnosti. A měl důvod. Číně bylo dost vysoce postavených komunistů, kteří s Chruščovem souhlasili. Úplně se jim nezamlouval Maův velký skok vpřed a samozřejmě i hladomor. Číňané tak chtěli být lídrem komunistického světa, což podporovala Albánie, což je asi na stejném levelu, jako by je podporoval samotnej Jihomoravský kraj. Tyhle čínské ambice samozřejmě štvaly Sověty. No a neposlední řadě měli oba státy i staré dobré hraniční spory. Vztahy obou se rapidně zhoršovaly. Na sjezdu komunistických stran v Rumunsku v roce 1960 Číňané osobně útočili na Chruščova. Vysoce postavený pohlavár Peng Zhen nazval Chruščova patriarchálním tyranickým revizionistou. Jak vidíte, tak prostor na uklidnění vztahu zde moc nebyl. Přesto se objevila jedna poslední šance, ve které by se oba mohli spojit za společným zájmem. Tímhle zájmem se v roce 1962 stala Kuba. Tento karibský komunistický ostrov vedený Fidelem Castrem požádal Sověty o ochranu před Američany. Sověti zde začali umisťovat rakety středního a dlouhého doletu, které byly schopny nést jaderné zbraně. Spojené státy reagovaly blokádou Kuby a svět se málem ocitl v třetí světové válce. Pod obrovským tlakem se Chruščov tehdy dohodl, že se s Američany domluví. Sověti své rakety z Kuby stáhli. Mao poté obvinil Chruščova ze slabosti a ze zrady Kuby. Dle Číňanů měl jít Chruščov raději do války, protože domluva s americkými imperialisty je nemožná. Kubánská krize byla záminkou pro další otevřený politický boj se Sověty.
Mao vnímal Sověty jako moc měkké. Než budeme pokračovat ve videu, tak bychom vás chtěli požádat o like, odběr či komentář. Vše nás to moc podpoří a pomůže, aby se video dostalo k více lidem. Pokud byste nás chtěli podpořit finančně, tak je přímo zde na YouTube možnost superdíku. Po případě nás můžete podpořit pravidelnou menší částkou na HeroHero. Na HeroHero vychází dvě další bonusová videa, která se týkají téma, která by na YouTube kvůli pravidlům platformy nešly plnohodnotně zpracovat. Dále tam některá videa vycházejí dříve, protože na HeroHero nemusíme dny čekat na kontrolu ze strany YouTube. To by bylo k vyčerpávající žádosti a můžeme zpět tématu. Vzájemným vztahům nepomohly ani další incidenty z roku 1962. Číňané se tehdy střetli s dalším státem, s kterým neměli jasně vytyčenou hranici. S Indií se střetli na McMahonově linii. Vysvětlovat tenhle konflikt by bylo nadlouho. Pro zjednodušení, Číňané mají prostě s Indy hraniční spory a obecně se fakt nemají rádi. Sověti sice dlouhou dobu říkali, že v případě války budou podporovat soudruhy v Číně, ale vzájemná rivalita vyústí v opak. Sověti začali dodávat Indům výzbroj. To Číňany znovu vytočilo. Napětí mezi oběma aktéry bylo teď dokonce větší, než napětí, které měli oba s Američany. Nikita Chruščov se po kubánské raketové krizi rozhodl změnit přístup ke Spojeným státům. Deklaroval, že se s Američany dá mírově soužít a není třeba je zničit. Pro Číňany to byl nesmysl. Dle nich taková politika měla zničit socialismus a stáhnout celý komunistický blok, včetně Číny, do propasti. Sověti podepsali v roce 1963 s Američany a Brity dohodu o omezení testování jaderných zbraní. Bylo zakázáno testování v atmosféře, ve vesmíru a pod vodou. Číňané to brali jako další ukázku slabosti a deklarovali, že se touhle dohodou řídit nebudou. 16. října roku 1964 Číňané odpálili svoji první jadernou bombu. Odpálili ji na pevnině v provincii Xinjiang, tak, aby o ní samozřejmě Sověti věděli. Je zajímavé, že Číňané provedli jaderný test 2 dny poté, co byl Chruščov odstraněn z vedení Sovětského svazu. Do čela státu se postavil Leonid Brežněv. Uklidnění vztahů ovšem nepřišlo. A to i přesto, že Brežněv vrátil do Kremlu tvrdší politickou linii. Sověti na test reagovali se znepokojením a dalším diplomatickým tlakem v rámci komunistického hnutí. Přesto zde byla snaha jednat. Do Moskvy si pozvali vysoké představitele čínské vlády a doufali ve vyřešení hraničních sporů. Jenže jednání skončila neúspěchem. Mezi oběma stranami nebyla vůle na vyřešení vzájemných sporů, a to ani o společných hranicích. Moc ani nepomohl opilý sovětský ministr obrany. Maršal Malinovský. Ne, tahle věta opravdu není vtip z pelíšku. Maršal Malinovský byl údajně tak opilý, že říkal členům čínské delegace, že vzájemné spory mezi státy spočívají pouze v rivalitě Chruščova a Mao Tse-tunga. Číňanům řekl, že když je Chruščov pryč, tak by se mohli Číňané zbavit Mao Tse-tunga a byl by klid. Překvapivě tohle chování čínské diplomaty moc neohromilo. Mao v roce 1966 spustil kulturní revoluci. Mao v roce 1966 spustil kulturní revoluci s cílem odstranit ze země revizionistické živly. Kulturní revoluce se přenesla i na hranice se Sovětským svazem. Na některých místech začaly konat antisovětské demonstrace. Fanatické davy a vojáci nabíhali na sovětské stráže. Měli u toho v rukou obrazy Mao Tse-tunga. Logiku v tom nehledejte. Sovětští vojáci někdy ztratili nervy a tak byli někteří demonstranti zastřeleni. Řekněme, že i když oba státy nebyly ve válce, tak procházka na společné hranici nebyla zrovna bezpečnou kratochvílí. Za prvé, velkou část hranice tvořily řeky, takže byste se na některých místech prodili v hluboké vodě. A za druhé, vás mohl přejet sovětský tank na té části hranice, kde je pevnina. Vztahy obou států nevylepšil ani srpen roku 1968. Ano, šlo tehdy o Československo. To zažilo sílu Brežněvovy doktríny, ve které si Sověti vymezovali pravomoc provést intervenci do jakéhokoliv komunistického státu, který se dle nich odvrátil od socialismu. V Pekingu tehdy byli na poplach. Brežněvova doktrína totiž mohla snadno zasáhnout i Číňany, které mohli Sověti obvinit ze zrady komunismu. A
A jak jsme si před chvilkou ukázali, tak vztahy na sovětsko-čínské hranici již byly dost vyhrocené. Sověti v té době dokonce začali otevřeně diskutovat s Američany o tom, jak by reagovali na to, kdyby Sovětský svaz provedl preventivní útok na čínská jaderná stanoviště. Mezi oběma státy se poprvé začalo hovořit o možnosti války. Čína začala otevřeně označovat Sovětský svaz za imperialistickou mocnost. Invazi do Československa začala přirovnávat k americké intervenci ve Vietnamu, nebo dokonce s německou anexí Sudet. Ze strachu ze Sovětů začali Číňané posilovat svou hranici. To samé udělali i Sověti. Na hranicích měl Sovětský svaz až 300 tisíc vojáků. Čína mohla mít až dvojnásobnou převahu. Její armáda byla ovšem hůře vycvičená než ta sovětská. Sověti se navíc nebáli potenciálně bojovým liním přesunout své jaderné zbraně. Po kubánské krizi se svět znovu ocitl v ohrožení z jaderné války. Čína se sovětských jaderných zbraní ale nebála. Věděla, že je to jen takové strašení. Čínské vedení se rozhodlo, že ukáže absenci strachu tím, že zaútočí jako první. Čína neměla za cíl Sověty zatlačit. To by bylo kvůli jejich modernější zbraňové technologii dost komplikované. Kvůli jaderným zbraním ve vysoké pohotovosti by to pak byla i sebevražda. Dle sovětské jaderné doktríny jakýkoliv útok na jeho území umožňoval využít atomových zbraní. Čína se rozhodla, že ukáže svoji sílu pomocí eskalace na sporných bodech hranice. Těmi byly již zmíněné ostrůvky na řekách Amur a Usury. Pro útok si Čína vybrala ostrov Zhenbao na řece Usury. Rusky se ostrov nazývá Damanský. Tento ostrov má rozlohu pouhého 3/4 kilometru. Dne 2. března roku 1969 se na ostrově vylodili čínští vojáci. Klasicky to byl demonstrující dav vojáků s obrazy Mao Tse-tunga a rudými vlajkami. Sovětská hlídka je šla z ostrova vyhodit. Tento moment ale nastala z čínské strany palba, kterou Sověti nečekali. Během intenzivních bojů o ostrov zemřelo několik desítek vojáků na obou stranách. Sověti měli na ostrově těžkou techniku v podobě tanků T-62. Jeden tank během bitvy Číňané zajali a poslali ho domů do Číny. Zde ho zkoumali vojenští analytici a okopírovali z něj všechny možné technologie, které Číňané pak využili ve svém vývoji. Tank pak následně umístili do vojenského muzea, kde ho vystavili k ukořistěnému americkému tanku Patton. Sověti se zalekli, že by mohli ostrov ztratit, a tak se vrátili ke své osvědčené taktice. Tentokrát se nejedná o taktiku nás mnoho, protože Číňanů bylo více. Sověti se tak obrátili na svoji druhou nejoblíbenější taktiku. Tou je všechno totálně rozbombardovat artilérií. Poprvé v bitvě byl také využit raketový systém Grad. Ten měl údajně největší dopad na čínskou morálku. Bitva o ostrov trvala 2 týdny a Sověti ho díky těžké technice dokázali uhájit. Byl to zvláštní moment v dějinách obou zemí. Byl to konflikt o ostrov, který je vlastně úplně k ničemu a u kterého nikdo nechtěl, aby se střet obou zemí přenesl na celou frontu. Číňané chtěli jenom ukázat svoji sílu a absenci strachu vyprovokovat souboj se Sověty. Ti chtěli zase ukázat svoje moderní technologie a vystrašit Číňany. Bitva o ostrov Damanský byla největší bitvou války. Občasné střety se ale odehrávaly i na jiných místech fronty. Sověti dokonce naplánovali operaci na hranici se Xinjiangem, kde překvapivým útokem za využití helikoptér dokázali zničit celou čínskou patrolu. Konflikt byl po pár měsících zastaven překvapivou událostí. Ve Vietnamu zemřel 2. září Ho Chi Minh, ikona vietnamských komunistů. Jeho pohřeb letěl navštívit sovětský předseda vlády Alexej Kosygin. Pohřeb navštívil i jeho protějšek Chou Enlai. Oba se dohodli, že už těchto hloupostí nechají a budou jednat. Ačkoliv hraniční spor vyřešen nebyl, tak se vztahy mezi oběma komunistickými státy relativně uklidnily. Čína a Sovětský svaz začali tak nějak respektovat a nestrašit se jadernými zbraněmi. Přesto byla čínská nedůvěra stále ohromná. Když jim na počátku 70. let nabídnul navázání vztahu se Spojenými státy Henry Kissinger, tak Mao tuhle nabídku přijal. Měla to být definitivní rána pro Sověty a ukázka, že Čína si může dělat svoji vlastní politiku.
Mao věděl, že Sovětský svaz má pevnou vůdčí roli v komunistickém bloku a že Čína nemá šanci tuhle roli nabourat. Místo spojenectví s jinými komunisty proti Sovětům se tak obrátil na kapitalistické Spojené státy americké. To byl docela paradox. Dekádu předtím totiž Mao obviňoval Sověty z měkké pozice vůči imperialistickým Američanům. Teď se ale pro balanc sovětské moci rozhodl, že se bude s Američany paktovat. V roce 1972 Nixon Čínu navštíví. Nepřekvapivě byl prvním americkým prezidentem, který tak učinil. Číňané získali řadu výhod. Například Spojené státy podporovali, aby Tajvan ztratil pevnou pozici v Radě bezpečnosti OSN. A místo ní zde zasedla právě komunistická Čína. Kissinger s Nixonem naplánovali vytvořit z Číny další významný středobod studené války. A tahle taktika jim vyšla náramně. Spory mezi Sovětským svazem a Čínou se sice již nepřelily v další válku, ale na geopolitické mapě byly hodně vidět. Sověti například podporovali komunistický Vietnam a Číňané raději podporovali rudé kméry v Kambodži. Tu v roce 1979 Vietnam obsadí. Na oplátku Čína vyhlásila válku Vietnamu. Na tento konflikt máme již mimochodem také video. Jak jsme si v tomhle videu ukázali, tak studená válka nebyla jenom o nesmířitelném souboji východu se západem a komunismu s kapitalismem. Ukázalo se, že komunistické mocnosti se drží chladného mocenského kalkulu, stejně jako Spojené státy na západě. Ukázalo se, že ať jste byl pravověrný čínský marxista, tak jste se mohl ocitnout na frontě proti stejně pravověrnému sovětskému marxistovi. Ano, občas i tak světová politika funguje. Dnes jsou vztahy mezi Čínou a Ruskem o poznání vřelejší. Opět to má roli chladný mocenský kalkul a společné spojenectví proti stejnému rivalovi, kterými jsou samozřejmě Spojené státy americké. Roli ve zlepšení vztahu hraje i fakt, že Rusové odstoupili ze svých ostrovních nároků na řece Amur a Usury. V roce 1991 podepsali oba státy dohodu, ve které se Sověti a následně Rusové vzdali velké části těchto ostrovů. Děkujeme za zhlédnutí našeho videa. Pokud se vám líbilo, tak nám zde zanechte like, odběr a komentář. Vše nás to podpoří a pomůže, aby se video dostalo k více lidem. Ještě jednou vám děkujeme za vaši pozornost a snad se brzy uvidíme u dalšího videa. Tak zatím.